Dobrý den, mé jméno je Adéla Černohousová a jsem studentkou na prvním soukromém jazykovém gymnáziu v Hradci Králové. Moje práce, kterou vám dnes představím, je o perzekuci křesťanů za komunistického režimu. Toto téma jsem si vybrala především proto, že už se delší dobu zajímám o téma komunistického režimu, a to především z pohledu osudu lidí. Ráda poslouchám například příběhy 20. století, které sbírá organizace Postbellum, a díky kterým si mohu utvořit vlastní a co nejrealističtější představu o době, ve které jsem nežila. A následně ji porovnat se současností, ve které žiji, a zároveň také s fakty, které znám ze školy z hodin dějepisu. Je určitě velmi důležité znát nejprve základní obecná historická fakta a události a až na jejich základě zkoumat příběhy jednotlivých lidí. V teoretické části mé práce jsem se proto zabývala perzekucí křesťanů a komunistickým režimem velmi zeširoka. Komunistický režim je totalitní politické uspořádání státu, které, stejně jako další totalitní režimy, je připraveno likvidovat své oponenty a potenciální hrozby. Křesťané jsou jednou ze skupin, které pro komunistický režim představují hrozbu. A tak likviduje jak nejvyšší představitelé církví, tak kněží, řády, řeholní kongregace, ale také obyčejné věřící. Jedním z nástrojů této likvidace je perzekuce. Stát je tak izoluje, nezákonně vězní, vytváří na ně nátlak či útisk a vyhrožuje jim i jejich rodinám. K pojmu perzekuce jsem připojila křesťanství a komunistický režim nejprve zvlášť, právě proto, abychom mohli porovnat perzekuce napříč historií, napříč jednotlivými zeměmi, státy i režimy. I náboženstvím. Tak, už další dobu si všímám ve svém okolí příběhu paní Anežky Mišoňové, která byla babičkou našich rodinných přátel a která byla politickou vězeňkyní v 50. letech. Byla z rodiny aktivních katolíků a lidovců. A ona sama byla velmi aktivně zapojená do činností katolické tělovýchovné organizace Orel. Já osobně jsem si díky jejímu příběhu dokázala krutost komunistického režimu u nás poměrně dobře představit. A chci, aby takto zapůsobil na více lidí. Zjistila jsem ale, že její příběh není nikde stručně zpracovaný a hlavně dohledatelný. Na internetu jsem našla pouze jeden článek, ve kterém se o paní Anežce zmiňuje její pravnuk. Rozhodla jsem se tedy, že celý její životní příběh zpracuji sama a kontaktovala jsem její rodinu. Ta mi poskytla různé dokumenty a dopisy a články, a z nich jsem poté vytvořila velmi stručný životopis. V lednu tohoto roku jsem se vydala na Boušínskou faru, ze které byla i paní Anežka zatčena a na které nyní žije její dcera. A provedla jsem zde rozhovor právě s její rodinou, konkrétně s Anežčinou dcerou a jejím manželem a s Anežčinými vnučkami. Na základě tohoto rozhovoru jsem doplnila do životopisu spoustu zajímavostí a konkrétnějších informací a později jsem je v práci ještě více využila. V rámci toho, že paní Anežka Mišoňová byla mladou maminkou v době, kdy byla zatčena, a tak jsem využila možnosti rozhovoru s její dcerou, s paní Martou Kolískovou, a zeptala se jí i na několik otázek, jejichž odpovědi poměrně dobře ilustrují pohled tehdy šestiletého dítěte na všechny ty události a na tu dobu. V práci jsem se poté více na tento pohled zaměřila. Po zpracování jejího příběhu jsem usoudila, že by dobře zapadal do databáze příběhu 20. století. A tak jsem vytvořila krátké video právě na styl příběhu 20. století a rozhodla se, že ho využiji jako námět na natáčení vzpomínek do sbírky Paměti národa. Nyní vám video pustím. Právě se nacházíme na poutním místě Boušíně.
Najdete zde pouze 4 chalupy, kostel s hřbitovem a farou a směrem do Ratibořického údolí pak kapličku se studánkou. Většina lidí má toto místo spojené s pohádkou Boženy Němcové o podivuhodném uzdravení hluchoněmé dívky. Pro mě osobně má bouší ještě romantičtější rozměr, protože tu měli svatbu moji rodiče. Dnes jsme to ale kvůli příběhu, který dokazuje, že ani Boušín nebyl vždy pouze romantickým místem. Aneška Mišoňová se narodila v roce 1918 a prožila klidné dětství na Vysočině. V noc mobilizace roku 1938 se vdala za Václava Mišoně, který musel ten den nastoupit do armády. To již možná předurčilo její složitý osud. Celý život byla křesťankou v římskokatolické církvi a byla aktivně zapojená do činností organizace Orel v okrese Náchod. Po převzetí moci komunisty roku 1948 byla její rodina nucena se přestěhovat na neobývanou faru na Boušíně. V té době měla 3 malé děti. Na nový rok 1949 STB zatkla pana Miroslava Kozlovského, člena ústřední rady Orla, kterého Aneška Mišoňová na Boušíně ukrývala. Již na 3 krále si STB přejela i pro Anešku. Na tento den vzpomíná tehdy 6letá Marta Kolísková, která se svými sourozenci potkala cestou ze školy černé auto, ve kterém seděla jejich maminka a 2 pánové v kožených kabátech. Přes okénko auta jim řekla, že musí jet do Prahy a že se brzy vrátí. Vrátila se až po 4 letech. Maminka nám řekla, že jede do Prahy a že se brzy vrátí. A tak my jsme šli v důvěře, že to je pravda, šli domů. A to právě je moment, který si nepamatuju, jestli babička s dědou byli už tak odrovnaný z toho, nebo tatínek, já si vůbec nepamatuju, kdo nám vysvětlil, co vlastně se děje. No, zřejmě jsme asi nějaký den čekali, jestli se vrátí, protože myslím si, že ani tatínek neměl hned informace, že jako je zatčená, že ji odvezli do Hradce a tam se rozhodovalo o dalším postupu, takže myslím si, že první dny jsme vůbec ani se potom nějak nepídili. Nejprve byla odvezena do Hradce Králové. Soud měla v Brně. Dostala 3 roky za velezradu a při znovu otevření případu pak další 4. Prošla několika kriminály. Nejprve v Uherském Hradišti, kde bylo jedno z nejtěžších a nejbrutálnějších vězení. Poté v Lomnici nad Popelkou. Zde pomohla utéct své spoluvězeňkyni, doktorce práv Aleně Ticháčkové, která byla odsouzená k trestu smrti. Následovala věznice v Jičíně a poslední rok v pracovním táboře v Hostiném. Zde ji už mohly navštívit i její děti. Václav Mišoň podal žádost na propuštění Anešky na polovinu trestu. Až druhá žádost se setkává s pochopením. Soudružka Suchánková vystřídala svou tvrdší komunistickou kolegyni a napsala, že máma patří k dětem. Po 4 letech, na svátek všech svatých, 1. listopadu 1952, se Aneška Mišoňová vrátila domů na podmínku. Den předem přišla rodině zpráva na korespondenčním lístku. Věděli jsme, že přijede o 5:30 poslední vlak, kterým by jako mohla přijet. No a tak jsme přilítli z kostela, všechny 3 děti, a hnali jsme do Volešnice, jako tady přes řeku ke Mstětinu, do Volešnice k tomu vlaku mamince naproti. A když jsme byli na Mstětině u té vody, tadyhle u té studny, tak jsme dole u řeky slyšeli volat: děti moje, děti moje. No tak jsme se, poznali jsme, že to je maminka, tak jsme se obrátili a hnali jsme z toho prudkého kopce dolů a rovnou všechny do její náruče. Ještě po dlouhou dobu po Aneščině propuštění byla celá rodina hlídána STB. Práci dostala v nedaleké družstevní provozovně. V roce 1959 je při cestě z práce nešťastnou náhodou autobus přejel nohu v kotníku. Musela být provedena amputace nohy až nad koleno. Po tomto úrazu již Aneška do práce nenastoupila a pobírala invalidní důchod a věnovala se historii. V době politického uvolnění v 60. letech měla v rámci činnosti Československé strany lidové několik přednášek s historickou tématikou. Ke stáru se na ní projevilo fyzické i psychické trýznění a byla psychiatricky nemocná. Měla různé běsy a přeludy. Zemřela roku 1986. I přesto, že už jsem o tomto tématu toho věděla poměrně hodně ze školy, práce pro mě byla neuvěřitelně zajímavá a přínosná. Dozvěděla jsem se toho spoustu nového a mohla jsem to následně různě mezi sebou porovnávat.
Pracovala jsem především s materiály a dokumenty Ústavu pro studium totalitních režimů. Snažila jsem se také nalézt někoho ve své rodině, kdo by měl stejný nebo podobný osud jako paní Aneška. Zjistila jsem, že jsem měla pratetu, která byla řeholní sestřičkou, a poté jsem se dozvěděla, že pracovala v sirotčinci v Olšanech. Na internetu se nikde nedá dohledat informace o tom, že by tento sirotčinec byl zavřený v době komunistického režimu, i přesto, že to bylo velmi obvyklé, a tak jsem kontaktovala ředitelku ústavu, který je tam dnes. Kvůli koronavirové situaci jsem bohužel neměla možnost nahlédnout do kroniky, tudíž usuzuji, že tento sirotčinec opravdu zavřený nebyl, sestřičky v něm tedy také perzekvované nebyly a jejich osudy se tedy nakonec nesetkaly. Mým hlavním cílem bylo stručně zpracovat příběh paní Anešky a poskytnout tím možnost veřejnosti se s ním seznámit. To jsem provedla v rámci videa, které jsem pouštěla a díky kterému má příběh také možnost dostat se mezi více lidí, ale také v rámci životopisu, který jsem doplnila o spoustu zajímavostí, a také rozhovoru s Aneščinou dcerou, který nám poskytuje jiný rozsah na sledování jejího příběhu. Myslím si, že předávat svědectví předešlé generace je velmi důležité pro naši budoucnost a svojí prací jsem chtěla k tomuto přispět právě stručně zpracovaným svědectvím jedné politické vězenkyně. Děkuji za pozornost.